Takže čus lidi, já jsem Matěj 246, možná už pod názvem Zombieman 2003 a na kanále Lucky Fagan 123. Vítám vás u dalšího videa a toto video je vlastně prezentace neboli 10 faktů o staré čite ve FNAF 2. První fakt je, že stará čika má rozbitý zobák. Vidíte, jaký z ní trčí dráty a má ho někde asi až po krk. Druhý fakt je, že stará čika nemá dlaně, taky místo nich trčí dráty a je to prej kvůli tomu, že to chtěli použít ty její dlaně na udělání těch zbylých animatronik. Třetí fakt. Starou čiku vidíte hlavně v místnosti Parts and Service. Tam je do třetí noci se tam schovává. Až budete mít třetí noc, tak se může stát, že ji uvidíte na nějakých kamerách, třeba koukat se do kamery, anebo že když se podíváte na kamery a pak je dáte dolů, takže se před vámi objeví přímo u stolu s otevřeným zobákem a jak na vás kouká. Čtvrtý fakt. Stará čika patří do rodiny čiky, neboli normální čika, toy čika, videre toy čika, neboli ta, co nemá ten zobák. Pak Drokillet čika, neboli taková ta tamta. A právě tady ta old čika. Pak je tam ta shadow čika a ještě pak nějaký, já už nevím úplně přesně, ale tady ty čiky tam bývají. Pátý fakt. Někdo říká, že stará čika může za Bite of 87, protože má největší tlamu a největší rozpětí zobáku. Ale já teda pochybuju, myslím si, že to byl teda Foxy jako. Ale neříkám, že to je pravda, ono se to jenom spekuluje. Šestý fakt. Starou čiku byste nikdy neviděli v přítomnosti té nové, protože oni vlastně podle příběhu stará čika na tu novou žádlí, protože vypadá líp a není rozbitá jako právě ona. Sedmý fakt je o tom, že když se kouknete do místnosti Parts and Service, tak vidíte nalevo v rohu ve tmě vidíte jen její zobák a kousek jejího oka. Normálně vidíte třeba Freddyho hlavu, co leží na zemi, anebo Bonnie, jak je opřený o zeď. Ale čiku vidíte jen zobák a kousek oka. Osmý fakt. Stará čika byla jedna z nejdřívějších animatroniků. První byl Bonnie, druhý byl Freddy a třetí byla právě čika. Protože jak víte, možná to nevíte, ale FNAF 2 byla dříve než FNAF 1. Takže v podstatě tady ty tři jsou jedni z nejdřívějších animatroniků, co byly vynalezeny do hry. Devátý fakt. Když vidíte starou čiku před sebou, tak má na svém brindáčku napsáno Let's Eat. Ale normální čika, nebo ne normální, ale toy čika, toy verze čiky, má na svém brindáčku napsáno Let's Party. To je vlastně jejich rozdíl. To je vlastně jejich jediný rozdíl, kromě toho, jak vypadají. Desátý fakt. Ale toto není spíše fakt, to je spíše upozornění. Pamatujte si, pro některé lidi, stará čika nikdy nereaguje na Balloon Boye. To si většina lidí myslí, že když je u vás Balloon Boy, takže na vás vyskočí čika. Ne. Stará čika reaguje na jednu jedinou věc. A to, že když máte třetí noc, tak na vás vyrazí jenom Bonnie. Rozbitý Bonnie. A pak, když máte čtvrtou noc, tak začne chodit i rozbitý Freddy. Ale až pátou noc začne chodit rozbitá čika. A ta reaguje na jednu jedinou věc. Na masku. Takže vy, když si dáte masku, tak ona se jakože probudí z toho spánku a začne na vás chodit. A ona na masku nereaguje. Takže si dávejte pozor. No, toto bylo 10 faktů o staré čice. Já doufám, že se vám video líbilo a nezapomeňte dát like, odběr či sdílet video. A loučím se s vámi do dalšího videa. Takže zatím čuska.